Vítejte zpátky, dámy a pánové, u dnešní poslední Best of 3 série a našeho grand finále tady na vysokoškolské lize. Tady ten celkem zajímavý formát tohle turné už je u konce. No a ve finále neuvidíte nikoho jiného než tým Vepřový Vekřový z Vysoké školy báňské v Ostravě a Mendelu A-team. My se za chvilinku společně podíváme na ty týmové kartičky a naši hráči už se nacházejí na prodraftu, momentálně finishují ten svůj pick a my je za chvíli uvidíme v tom herním lobby. Ale pro připomenutí, kdo reprezentuje jednotlivé týmy. Tady máme Vepřový Vekřový, jak už jsme zmiňovali, a jejich reprezentanty z Vysoké školy báňské v Ostravě, Fireborn na topu, CS Kemi v džungli, Harper Midlane, Dude OG na botu společně s Phoenixem, no a proti nim nastoupí Mendelu A-team, tým, který jste mohli sledovat v té poslední Best of 3 na streamu a nakonec se jim podařilo zvítězit v tom semifinále, porazit své soupeře a do finále postupují Gatsu na topu, Gornagal v džungli, Toibu Midlane, PQčko jako bottom AD carry a táta mojeho tatu, a.k.a. můj děda, na supportu. Každopádně já očekávám od tady toho duelu opravdu zajímavý zápas a jsem velmi zvědav, kdo nakonec zvítězí, jestli to bude 2-0, nebo jestli uvidíme znovu další tři hry. Uvidíme, to se dozvíme za chviličku. Podle všeho už by hráči měli startovat to herní lobby, no a než se dostaneme přímo do té hry, tak jsou tady nějaké věci, Morče, které si třeba zaznamenal během těch her, co si mohl vidět a sledovat tady těch dvou týmů, nějaké síly a slabiny, které třeba by ten soupeřící tým mohl využít a získat tak nějakou důležitou výhodu na vyvolávačově žlebu? No, u Mendelu si myslím, že jsme mohli primárně vidět, že Gornagalovi, neboli Dr. Divorce ve hře se dařilo opravdu hodně ty hry. A myslím si, že kolikrát byl právě strůjce úspěchu pro jeho tým. Mohli jsme vidět i nějaký ty powerpicky, na který by se určitě Vepřový Vekřový z Vysoké školy báňské měli dát pozor. Byl tam samozřejmě ten Kane, případně tam padala ta Oriana Hecarim Shen, vypadala jako velice silná trojka, i když v té hře nějaké věci nevyšly. Vepřový Vekřový, já jsem má pocit, jste jednou komentovali, ale já jsem úplně neviděl většinu té série. Takže, nebo jste nekomentovali, teďka nevím právě. Viděli jsme, Vepřový Vekřový vlastně na streamu byli hned tý první Best of 3 s Kangem, co jsme hráli, respektive co oni hráli a my jsme to komentovali. No a tam k tomu za mě, já už jsem to tady říkal jednou na streamu, ale tenhle ten tým se určitě nikdy nevzdává bez boje a pokud je zrovna na těchhletěch reprezentantech něco unikátního, tak je to právě ta schopnost vlastně v teamfightech, který podle mě často buď to vůbec nemůžou vyjít, anebo jsou hrozně náročný, je tam opravdu hrozně málo prostoru na to udělat jakoukoliv chybu, tak zrovna tenhle ten tým se do toho vždycky pustí úplně po hlavě, vůbec je to nezajímá, většinou jsou dokonce i úspěšní, což mě vždycky překvapí. No a já už jenom pomalu, potichoučku a v klidu šetřím svoje hlasivky do těch šílených teamfightů, co nás čekají. Vůbec bych se nedělal, že jsme šli do tří her, protože už to vypadá, že je to trend docela v těch finálních playoff, kdy tady vidíme celkem těch 8 týmů v pavouku, tak já vidím jenom dvakrát 2-0, ale pak jsou to samý 2-1, 2-1, šli jsme do tří her už čtyřikrát, takže proč ne po páté? A týmy by podle mě papírově, si myslím, že jsou dost vyrovnaný. Nemyslím si, že ani jeden tým přeší druhý. Myslím si, že jsme mohli vidět hlavně třeba v té minulé BO trojce. Právě od Mendelu jsme mohli vidět hodně rozdílný výkony. Ať už jednu hru stompnuli své oponenty s takovou agresivní, netradiční kompozicí, pak další hru oni naopak dostali stomp a ta poslední hra se jim nemoc nepodařila v early game, ale pak díky jednomu dobrému Baron Steelu se taky nevzdávají, podobně jako VŠB, a zvládli dát docela slušný comeback, takže tým, který se nám prezentoval hodně různýma stylama,
přichází ban na Kejna, ale je to z bany týmu Mendelu, na který padá odpověď pro běh Hekarima. Takže Gornagal nebo Dr. Divorce se nezahraje tyhle šampiony a okamžitě tam blokuje, jo, ono je to v tom pořadí. Mě už to zmátlo, já už jsem si říkal Kazakh first pick, já se ještě podívám rychle na to pořadí. Tam padla Samira jako first pick pro Mendelu, takže velice silný marksman. A je tam Fiora na red side, na last pick, jako counterpick na Orna a já jsem vážně Fiora hráč, takže já Fioru mile rád vidím a doufám, že nám Fireborn ukáže, co nám, čeho je schopnej, nebo co je schopnej zahrát za Fioru. No, vypadá to, že máme ještě nějaké menší problémy s naším herním lobby, po tom, co jsem chtěl neskutečně nahypovat všechny lidi na streamu, že už jsme se konečně dostali k těm finálovým zápasům a tohle je právě to první herní lobby, které můžete sledovat společně s námi. Samozřejmě, jak jsi říkal, ten draft neprobíhal úplně přesně v tom pořadí, co společně můžeme sledovat na streamu a tím pádem tam z našeho komentování i můžeme trošku odebrat ten analytický aspekt toho, jak je potřeba vlastně v jakém pořadí pikovat jednotlivé hrdiny, jestli tam proběhly nějaký counterpicky a tak dále. Já se přiznám, že jsem ten prodraft úplně nesledoval, asi pro nás dva je samozřejmě ten pick velice důležitý, ale nakonec už ten osud toho draftu je spečetěn už v tenhle moment, takže ani pro jednoho z nás teď úplně není klíčové, které ty postavy byly loknuté jako první nebo druhé, protože už se měnit nebudou. Nicméně ty jsi zmiňoval Samira first pick, jestli se nepletu, to je postava, kterou jsme tady na turnaji ještě neviděli a je to samozřejmě jeden z těch opravdu hodně silných marksmenů, postava, která se banuje na většině turnajů i vlastně já teď s klukama, co jsme zkoušeli hrát nějaký ty challenger mody a další srandy, tak se velmi rádi tomuhle AD carry vyhneme. 2v2 potenciál pro tuhle postavu na botlince je naprosto obrovský, máš tam šílený snowball a zároveň naprosto hektickou late game a její team fighting power je naprosto obrovská. Samira je zkrátka dobře jedna z těch postav, stejně jako Kane podle mě, který by měli být v permabanu a jsem si určitě jistý, že i vy, naši diváci, máte nějaké svoje oblíbené postavy, které proti sobě, zkrátka dobře, nikdy nechcete vidět. Nicméně my už se konečně vracíme zpátky do toho draftu a můžeme pozorovat ty poslední jednotlivé postavy, které si pro nás naši reprezentanti tady v tom úvodním zápase našeho Best of 3 finále u nás na eSport Lize připravili. No, jsem zvědavý právě jak zahraje Gorny, neboli Dr. Divorce na Kazakhovi, protože hodně oblíbených piků, tak na ty se nedostane, už je to Zak, Hekarim nebo Kane. Ale Kazakh určitě patří, co já aspoň si pamatuju, k jedním z oblíbených Gorneho picků. Takže očekám nic, ale jen dobrý výkon od dost zkušeného junglera týmu Mendelu do toho Galio, který je podle mě výbornou kombinací a dost se mě líbí, jak napikovali Mendelu svoje soul linky. I když se podíváme, dejme tomu zpátky do těch her, myslím si, že Gatsu zahrál velice dobrou sérii za Shena, za tanka, takže nechat Gatsu na tanku je, si myslím, že je naprosto adekvátní. Ne, že by nějak jakoby podával špatný výkony na karíčkách, ale zkrátka mě se to slíbil na Shenovi, takže Ornn bude dostávat podobnou roli. A stejně taky tě zničím, myslím si, že zase tak moc nezářil třeba na té Oriáně a že zkrátka pick jako Galio mu bude svědčit víc a hlavně to poskytne víc prostoru Dr. Diversovi, víc prostoru Gornagalovi, který za svojí Kazakhse může jít hluboko do té backline, protože může na něj naletět ten Galio, přijde tam Call of the Forge God a celkově obě tyhle soul linky jsou výborný pro Kazakhse. Kazakh chce mít pro sebe lanery, který mají CC, kteří pro něho připraví ten fight, dají ten engage, poskytnou to potřebný CC, aby tam ten Kazakh mohl nalítat a ta kobylka tam pak začne samozřejmě sbírat ty kille s pomocí Ziggse a Samiry. Což je dost, dejme tomu, zajímavá kombinace nakonec, protože jo, no je to Ziggs na midline, jasný, já se na to blbě dívám, ono to je support Galio, Ziggs na midline, okay. Ale to nedává, takže to nedává smysl vzhledem k tomu, kdo si ty postavy piknul, ne? Tě zničím jako Galio,
by měl jít na midlane, zatímco náš děda tady na Zixovi je ten support, takže support. Tohle je Zix support společně se Samirou do Seny a Tarika. Tohle je opravdu zajímavá týmová kompozice a já osobně jsem hrozně moc zvědavý, jak se nám tady vyvine ta early game, protože mám takový pocit, že na základě toho, jak fungují vlastně obě ty týmové kompozice, pokud dostane nějaký jednostranný lead, jedna strana, oba dva ty týmy vlastně mají ty perfektní nástroje, jak zničit svoje soupeře. To, co k tomu ale potřebují, aby to nebylo zas tak šíleně riskantní, je právě ten gold lead, nějaký itemy navíc, a tady uvidíme úplně insane teamfighty. Já už teď normálně vidím před očima toho Kazixe, jak skáče do nepřátelského týmu, zkusí one-shotnout nějaký carry, to carry zachrání ultina od Tarika, najednou tam přiletí Ornův Baran, Galio, Samira, Zixovo bomby, na druhé straně ale může Fiora split pushovat, Olaf společně s Viktorem může způsobit opravdu velké množství poškození kohokoliv na komkoliv, kdo se pokusí vlastně dotknout se těch carry hráčů na straně červeného týmu, takže tady zase stejně jako v těch předešlých duelech podle mě, přestože tady je celkem netradiční, jak si zmiňoval ten pick toho Zixe a nejspíš teda Zix support na botlane. Tady budeme mít naprosto explozivní teamfighty a myslím si, že co se draftu týče, tak už jsme v tom vlastně úvodním zápase tady toho finále nemohli vidět nic chaotičtějšího. No, tak říkám, vůbec bych se nedělal, jestli půjdeme do tří her v této BO trojce, a že se fakt pak bude hodně lámat chleba, bude to na ostří nože, jako většina toho pavouka. Ten scaling je na obou stranách do určité míry, je tam Ornn, který dává svoje upgrady, já se přiznám, že ještě neznám všechny on upgrady na Mythic itemy, protože se dobře pamatuje, tak 23 Mythic itemů a s tím je 23 nových unikátních názvů, takže co se zapamatovat. Vím, že Luden's Tempest je Eye of Luden a ještě jsem si pamatoval, protože jsem komentoval jednu hru, kdy byl upgradenutý Prowler's Claw na něco, ale to už jsem zapomněl. Takže hele, Eye of Luden, to je upgrade na Luden's Tempest a víc po mně nechcete, jestli někdo něco upgrade, tak se na to nenápadně kouknu, že jo, a vy to neuvidíte a já pak budu dělat chytrýho, že to vím, ale samozřejmě plno nových men, co má Ornn na ty itemy, tak doufám, že ty jména aspoň budou cool, že to bude stát za to, když už se to všechno musíme naučit. A já se těším hlavně na tu Fioru, já jsem vášně Fiora hráč a vždycky pak se teda bojím, aby mě Fireball nesklamal, že jo, ale jestli ukáže to, co umí za Fioru a proč si to volil do toho Ornn matchupu, protože je to matchup docela dobrý pro Fioru, je tam hodně potenciál na tom split pushy, jak toho Ornn outplaynu, to může mu hodně spolu zablokovat, takže se těším, co nám předvede právě se stává VŠB na tom split pushy, protože to kvůli Fioře by měla být jejich hlavní strategie. No, já naprosto chápu ten tvůj hype z piku Fiory, mám to úplně stejně, jakmile komentuju vlastně hru, kde je jeden z těch mých dvou nejhranějších čempů, Lucian nebo Thresh. Já bych to tady možná neměl úplně veřejně říkat, kolik těch her jsem vlastně odehrál, protože na Threshovi dohromady už se blížíme jako k několika tisícům. Z hlavy je to zhruba 3 miliony mastery pointů, ten můj main účet, kde mám dva míče, dostal velice solidní permaban někdy zpátky v roce 2017, kdy jsem se, řekněme, trošku moc agresivně vyjadřoval vůči hráčům, kteří, řekněme, neměli úplně sportovní chování a zkrátka dobře Riot toxicitu nepovoluje, takže si zapamatujte, děcka, vypněte si chat, pokud vám při lolku tečou nervy, je to ten nejlepší způsob, jak si zachovat svůj účet a neskončíte jako já. Každopádně, chápu ten tvůj hype, vždycky, když je ve hře Thresh nebo Lucian, tak já jsem neskutečně nahypenej a chtěl bych se tě zeptat, protože tady máme nějakou krátkou pauzu a já už radši ani nechci zjišťovat proč, protože stejně jako naši hráči, plný pauz. Tady samozřejmě vlastně sedíme a už několik hodin. Já jsem velmi rád, že moje hlasivky ještě pořád fungují, protože komentujeme vlastně od čtyř odpoledne. No ale to, na co jsem se tě chtěl zeptat a proč jsem zmiňoval vlastně ty moje one trick pony, jak spousta lidí s oblibou říká, piku. Když komentuješ hru, ve který je právě ta tvoje postava, za kterou máš prostě obrovské množství zkušeností a tak dále,
Jak se na toho hráče koukáš? Vidíš to tak, že prostě chceš, aby to jako posmurfil, nebo chceš, aby nějakým způsobem ti ukázal třeba něco nového, co se ještě nečekal, nebo jak to vidíš ty matchupy? Protože u mě vždycky třeba osobně je hrozně, hrozně těžký mi ukázat na tom čempu jako něco novýho a nějakým způsobem mě překvapit a jsem vždycky hrozně rád, když vidím nějaký play, který od té postavy, kterou mám úplně nejvíc nahranou ze všech, absolutně nečekám a ono to zrovna vyjde. To bych určitě rád viděl, ale zkrátka to, co hlavně já chci vidět, tak asi neočekávám něco. Je fakt těžký nás nějak překvapit, když už třeba ty čempy máme tak moc nahraný, ale hlavně očekávám dobrý gameplay, a dobrý mechaniky a možná teďka má Fireborn trošku smůlu, protože automaticky, když člověk toho čempa zná tak moc dobře, tak řekl bych, že automaticky trošku víc kritičtější a když třeba něco udělá špatně, tak to netka uvidím a nám to sežrat, ne, já se budu snažit být hodnej na Fireborna, ale jenom sleduju ho a jestli mě ta Fiora zklame, tak kousek ve mně prostě bude trošku smutný, protože zkrátka chci vidět Fioru, které se bude dařit a ne, která dostane na zadek od Orna a neudělá nic celou hru. Takže to tě se k těm main champům. No, v early game, Kimi začíná na blue buffu, aby měl dost mana svého lofa, respawnat se krky velice rychlej clear. Na druhou stranu Kha'Zix ten zase tak rychlej clear nemá. Na botlence tady už se Mendelu vytahují, ale jdu to, že tam vrací nějaký ten trade za svou Senu. Což je taky docela překvapivý pick, který nám trošku odešel z mety, ale Dutoči pořád v tomhle takovém support Markmanovi vidí dobrou volbu společně s Tarikem. No a ta jedna zajímavá věc, kterou jsme zmiňovali během picku, byla právě ta kombinace Ziggs a Galio. Tentokrát je to tě s ničím v roli supporta právě na tom Galiovi. Nejsem si úplně jistý, jestli si to připomněl našim divákům během toho, co jsme byli v úvodních fázích hry. Nicméně tady ty dvě role se nám swapnuly, takže tady máme i nějaký G2 swaps a uvidíme, zda se nakonec právě Mendelu A-team tady ten swap vyplatí. Ty jsi se bavil o Firebornovi a o tom piku Fiory, o tom, že doufáš, že ti předvede, co na ní dokáže. No a pokud někdo z těch pěti lidí na Red Side z Vysoké školy Báňské v té první best of trojce, kterou jsme dneska mohli komentovat tady na streamu společně s Kangem, tak to byl právě Fireborn. Tenhle ten člověk získal v tom úvodním zápase první prolitou krev 1v2 proti Nekromartinovi na topu. Tady už ale můžeme sledovat zajímavý 1v1 fight, Ziggs už ale nemá manu, takže Viktor bude v bezpečí, nicméně oba midlaneři teď opravdu na minimálním počtu životů a uvidíme, zda právě jungleři zavítají na tu midlane jako první, nicméně Fireborn, pokud chceš někoho sledovat a pokud podle mě někdo opravdu zazářil v tom týmu, je to právě on, jak už jsem říkal, a jsem hodně zvědavý, co tady vymyslí proti Ornovi, jak moc úspěšný bude právě na té Fioře. Doposud jsem ho viděl hlavně na takových těch podpůrných postavách, jako je právě třeba Shen. Tady ale tentokrát hraje opravdu silného split push carry čempiona, no uvidíme, jakmile hitne tenhle ten chlapík 3-4 itemy, mohlo by to nepřátelský tým se sakra bolet, nicméně před sebou určitě nemají vůbec jednoduchý úkol, proti nim stojí solidní nejenom tým a týmová kompozice, ale i hráči, kteří jsou odhodlaní zvítězit v tomhle tom finále. 4 minuty té úvodní hry už jsou za námi, za chvilinku se tady objeví první Elemental Drake, oba jungleři zatím spokojeně farmí a ještě nikdo neumřel. Nějaký neúplně jako nejtěsnější akce už jsme mohli vidět právě na tom midu, ale zatím to grand finále dnešního dne probíhá, nechci říct úplně v klidu a míru, ale už jsme tady měli krvavější hry, vypadá to, že ani jeden tým si nechce nechat ujít nějakou velkou výhodu a nebo zároveň i nevýhodu, což je logické, protože se jedná o finále a o celkem zajímavý prize pool v hodnotě 10 000 korun, takže tady už se opravdu hraje o hodně. No a ty jsi říkal, že se možná dostaneme až vlastně do té třetí hry, já bych se tomu taky vůbec nedivil a podle toho, co tady vidíme i za ty týmové kompozice a za řekněme ty role swapy a celkově performance obou týmů, tak se máme na co těšit, protože minimálně podle toho širokého champion poolu, který oni hrají, tak to bude vážně sranda, tady už ale první gank a CS Kimi nenajde trefenou sekeru na tohohle bombermana, takže si tata mojeho tatu v klidu odejde do bezpečí. No,
Já se tě zeptám, protože ty jsi asi ten nejpovolenější člověk na to vysvětlit mi, jak porazit Orna za Fioru. Podle mě vždycky, když vidím jako tank matchup do Fiory, tak je to celý o tom, jestli se ti podaří nějakým způsobem vyhrát tu early game, protože potom už 1v1 ten tank prostě jenom avkuje pod tavrem, clearuje jednu waveu za druhou a víceméně ten celkový výsledek zápasu se často odvíjí od toho, jestli se ten tank top laner včas naportí do toho fightu, nechá tu Fioru na sidelince, vzít si třeba jednu nebo dvě věže, když o to nestojí inhibitor, tak je v pohodě vyhrát ten team fight a tady je ale právě Fireborn v situaci, kdy bude muset vymyslet, jak se dostat skrz Gatsua a jeho Orna. Co ty si o tom myslíš? Jaká strategie tady je nejlepší právě pro Fireborna a jeho tým, co se toho split pushe a celkově toho Fiora piku týče? No určitě bych s tebou souhlasil v tom, že i když po Fioře se vždycky říká, že samozřejmě scale je úžasně a to samozřejmě je pravda, tak asi ta nejlepší cesta je získat se to výhru v early game, nějakou dobrou manipulací s vlnou, navnadit do toho Orna, aby se třeba vytala daleko na lince, najít nějaký Olen, dát si kill, dát si dva, vybudovat se menší výhodu na miniony. Protože pak, jakmile přijdou, to je tam Sunfire Aegis, Bramble Vest, Plated Steel Caps, a pak tanci i často právě itemizují do Warmax Armoru proti split pusherům. A oni zkrátka co pak dělají, což je co nepříjemný a možná proto není split už úplně oblíbená strategie. Tak to je tank, ty když jakoby jdeš s tou Fiorou s vlnou pod věž a chceš nahitovat tu věž, tak ten tank jednoduše co udělá, tak on potankuje tu tvou vlnu minionů mimo svou věž, aby ty jsi nemohl do té věže mlátit, zabije tu vlnu, ty mu ubereš třeba 80% životu, ale pak se ten tank stáhne a dohýluje se na full. A tohle dělá furt. A pak je samozřejmě docela těžký to Orna prolomit, i když Fiora je zrovna příklad toho split pushera, který skrz ten true damage, ten scaling tam je. Ale samozřejmě trošku vyhrát v early game, udělat si tu výhodu už na té lane phase je pro mě dost klíčový, protože pokud se tak nestane, tak by Gatsu měl zvládat držet docela dobře krok s Firebornem, udržet svou věž, neumřít nějak zbytečně. Takže Fireborn ten už si buduje nějakou tu solidní výhodu, je tam 20 minionů, takže to je za mě sympatický. A myslím si, že na začátku by tam dobrý Gatsu, právě dostal Bramble Vestu a to je to každýho Fiora hráče zkrátka trošku zabolí, protože proti Bramble Vestě hrát je zkrátka pro Fioru velice, ale velice nepříjemné a tady tyhle Brittle Grasp proky bolí také docela dost. Přichází tady all-in. Gatsu zkouší outplaynout Fireborna, tady přichází ta ultimátka od Fiory, healing už dorazil, nakonec tam nebude žádný all-in a Fireborn přesný jako hodinky teďkon víceméně misnul ten jungle gank, ještě tam přišla ta mega inferno bomba od Ziggse a ta Fioru málem zničila. Kazix tam čeká na ten dive, teďkon to tam přichází, já čekám, že se nám tady každou sekundu přehodí ta kamera zpátky na top lane. Nakonec ale Dr. Divorce nenašel ten dive tak, jak si představoval a Fireborn to zvládnul na jedničku po tom, co jsem si už já osobně upřímně myslel, že se z toho 100% nedostane. No a taková jako malá vsuvka po tom, co se nám tady krásně přiblížil toho, jak právě Fiora funguje, jak by se měl vyvíjet ten matchup a co můžeme očekávat, tak na to, že hraje ve skutečnosti Vysoká škola z Ostravy a Brna, mám pocit, že máme v chatu hrozně malej bordel. Já vždycky, když potkám někoho jako z Ostravy, nebo jsem tam byl a bavil jsem se tam s nějakýma lidma, samozřejmě tam mám nějaký známý a můj vlastně řekl bych nejdelší League of Legends parťák v mojí herní historii je právě z Ostravy. Takže samozřejmě zdravíme i Miho, jeden z reprezentantů Dark Tigers, pokud se nepletu, hrával i tady na Hitpointu. Každopádně to už je nějaký ten rok zpátky a to, co jsem chtěl zmínit, je, že fakt jako čekal jsem kapslokem nápisy Ostrava 8 vykřičníků, potom možná nějaký vulgarizmy v chatu, ale zatím tam nepřiletěl ani jeden. A myslím si, že na to, že jsme ve finále, by si náš Twitch chat zasloužil trošku větší hype, takže pokud máte vybraného svého favorita, pokud fandíte, ať už Vysoké škole Báňské, nebo právě Mendelu A-Team, napište nám do chatu, dejte nám vidět, komu fandíte, samozřejmě by tam měla probíhat i ta anketa, kde můžete volit, no a ta hra se nám zase trošku posunula, nacházíme se na začátku 11. minuty, první Elemental Drake byl před chvilinkou ukořistěn po celkem příjemném play právě Mendelu A-Team, oni měli zapušovanou tu botlane, takže moc dobře věděli, že si můžou dovolit kontestit tady ten objektiv. Teď ale Rift Herald právě pro Fioru Fireborn dostal jako dárkem tuhle stušeli a uvidíme, jak moc dobře jí
využije ve svůj prospěch. No, přesně tak, pořádně to v tom chatu rozburcujte, samozřejmě v rámci mezí, jo, jinak tady budou lítat nějaký timeouty, ale je potřeba zafandit svým oblíbencům, protože kdy jinde fandit, než když máme tady samotný finále a jsme teprve na samotném začátku, máme úplně vyrovnáno na goldy, takže zatím nic není rozhodnuto. Ještě nám týmy nedali pořádně okusy toho začetého loket a co si připravili do samotného finále. Takže určitě oba týmy potřebují vaši podporu. A Mega Infernum, to přiletí, klinírne tu botlane, rovnou až z midu. Tady nakonec ten play se jim podaří už dibnout, takže aspoň tam padlo. Já ti jenom připomenu, jestli můžeš prohodit mid a supporta. Pravda, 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 díky za info. Galio, jsem to viděl v chatu, ale yes, bojím yes, na to. Yes. Takže Swapy yes. Nám dali trošku outplay, roundu midlane od Galia. No, krásný odflashování od Harperka. V tomhletom grand finále dnešního herního dne vidíme opravdu solidní early game, ještě ani ta první prolitá krev nepadla. Je za námi 12 minut tohle duelu a co se goldu týče, je to naprosto vyrovnané. Tady už se ale schyluje k nějaký zajímavý situaci, nicméně oba dva týmy teďkon už spatřili své soupeře a Elemental Drake číslo 2 je pod palbou. Uvidíme, kdo nakonec zvítězí, ale tady má Ornn TP advantage a každou chvíli by to tady mohlo celkem solidně vybuchnout. Tak se dost daleko a ani ten přístup do toho pitu není úplně dobrý. Ve Ashbe, neboli vepřový, mně se to jméno strašně líbí jinak. Jakože, co se týče men, co volili s týmy pro sebe v turnajích, tak za mě tohle je jasný kandidát na číslo jedna. Mm-hmm. A to není bias, než bych jim nějak jako fandil. Víc, že bych byl nahnutý na jednu stranu, ale to jméno je za mě top, když se kolikrát při něm přeřeknu. Gatsu v tradech na top lane a nevíte, je trošku jen problém. Jakmile on se nakoupí ty botičky, ten plamínek a tu Bramblevestu, tak Fiora ho jenom jako lechtá a teďka Fireborn musí čekat, až nabere nějaký attack damage, protože tak funguje Fiora, její pasivka scaluje, čím víc attack damage má, tak tím víc toho tu proškození tam bude, takže v tuhle chvilku Fireborn má převážně physical poškození a na to je tam ten armor, takže teďka se Fiora bude muset chvilku počkat, než zvládne to Ornna potrápit, což by měla být dobrá chvíle pro Gatsua, kde by to mohl využít, ale musí si dát bacha, protože Kimi už tam čeká v keři na nějaký lane gank, ale ten Ornn vydrží sakra hodně. No, já se přiznám, že tenhle ten duel je mnohem víc vyrovnanější, než jsem čekal a možná jsme zapomněli dát tu predikci. Bude to 2-0, bude to 2-1, jak to vidíš a který tým nakonec zvítězí. Tady ale počkej ještě chvilinku s tou predikcí, protože Gatsu teďko najde nepřátelského junglera. On ho neviděl v tom křoví a tady přichází šílen 2v2 fight, ještě ta mega bomba teďkon od Zixe, trefí oba dva nepřátelské hráče a Fireborn se teďkon musí dávat pozor, ale nakonec je to první prolitá krev pro tohodle vikinga a Dr. Divorce teďkon musí vzít nohy na ramena, protože tady máme šílený kolaps. Tady ten team fight nakonec vůbec nekončí. Stand United od Galia, tenhle ten support už dorazil na tu horní stranu mapy a tohle je naprostá tragédie momentálně pro červený tým, přestože to je 1-1, tak oni tam ztratili úplně ideální situaci na to, aby dokázali získat ten první zářez na nepřátelské věži a teďkon PQčko musí v 1v2 situaci clearovat tu botlane, uvidíme zda se Tarikovi se Senou třeba podaří tohle z toho AD carry divenout, nakonec je celá ta akce ale odvolaná a po 13 minutách naprostého klidu. Tady máme úplně šílenou hru a já bych se teď velmi rád vrátil k těm predikcím. Kdo podle tebe vyhraje? Já samozřejmě vím, že jsi z Brna, takže asi předpokládám, že tady budeš lehce favorizovat svůj domácí tým. U mě už to zase tak jednoduché nebude, takže co na to říkáš? Jsem se Brňák, ale zase je tam ta Fiora u BŠB, takže Je to těžký, ale já řeknu, že já, i když padním Brnu, já chci hlavně vyrovnanou sérii, to je většinou, co já od her chci, že na rad mám hlavně nudné hry, na který prostě je nudno se koukat, je to třeba Stomp, nebo naopak je to až moc velká fiesta, ta hra vůbec nedává smysl, tak chci mít nějakou poutovou hru, která docela dává smysl, ale týmy do sebe jdou a moje predikce je, že VŠB, že vepřový vyhrajou, to se skoro 2-1, ale že cesta to bude trnitá, protože určitě ta hra, jedna hra tam podle mě padne ze
strany právě Mendelu. A Fireborn se teďka možná pustí do Tatu. Do Tata. No, tohle není moc dobrý. Je 1v1 a ten Ziggs zkrátka dobře žije moc dlouho. Teď se krásným způsobem Ziggs odflešoval do bezpečí, aby Fiora nemohla procnout ten poslední vitál. A tady ale je potřeba pochválit Fireborna za to, že se ještě stihnul dostat do bezpečí. Popravdě, já už jsem se tam opravdu hodně bál o jeho život. A co se těch predikcí týče, tak... to těžký rozhodování mám stejně jako ty, tohle z toho už Bonk. Fireborn nepřežije a Gatsu si připíše další kill. Co se mojí predikce týče a podle čeho to budu vybírat, tak myslím si, že jako větší rivalitu, co se týče jednotlivých měst, bychom tady měli už jenom v případě, že se to finále bude hrát vlastně Praha versus Brno. Tam si myslím, že by možná v chatu potom probíhaly trošku jiný bomby, ale myslím si, že poslední dobou, hlavně teda díky třeba různým komediím a dalším představením v divadle Mír a Třem tygrům, je i ta rivalita Ostrava versus Brno trošku napětější, protože spousta ostraváků má fakt dobrý joky na Brno. Samozřejmě i Brňáci mají dobrý joky na Ostravu a samozřejmě i na Prahu a tak dále. Já ale na druhou stranu osobně bydlím na úplně druhé straně republiky a přestože bydlím na úplně druhé straně republiky, tak obě tyhle ty vlastně dvě města pro mě v mém životě nabraly velice speciální význam. Dva roky zpátky, mám pocit, že ono to není úplně dva roky, ale teď už můžeme říct, že to bude za chvilinku dva roky. Vlastně 2019, jestli se nepletu, jsem měl tu šanci si zakomentovat moje první mčr, po tom, co se nám trošku ztratil k snapy někde na párty, ale to je zase příběh na jindy, protože tady máme další teamfight a Dr. Divorce teďkon okamžitě smazal nepřátelského top lanera. Tohle je naprostá katastrofa pro všechny fanoušky z Ostravy. Holy moly, teďkon dva killy pro Bluesight a odchyceň na Kazixe, nakonec tam nepřišel ten tak, ten stun, ale tady ten stun od Tarika byl opravdu close. Tohle je něco, co si reprezentanti z Ostravy úplně za klobouček nedají, tuhle tu situaci nezvládli, takže teďkon se nám do toho vedení jako první posouvají reprezentanti týmu Mendele A-Team. A abych dořekl svoji příjemnou storku, tak Brno je pro mě speciální právě kvůli komentování mčr, samozřejmě jsem tam poznal spoustu zajímavých lidí, zdravím Vikinge Creek eSports a moje kluky z PUBG sekce, samozřejmě pozdravuju i produkci Hitpointu a Báču, se kterým jsem vlastně měl tu moji první možnost s ním mluvit právě v Brně na tom mčr. A náramně jsem si to užil, takže tolik k Brnu, samozřejmě nemůžeme zapomenout i na naše setkání, sice bylo něco kratší, než jsem čekal a nerozjeli jsme žádnou velkou party, ale myslím si, že tady ty věci nás ještě čekají, takže kvůli tomu bych určitě velmi rád dal můj hlas Brnu, ale Ostrava obzvlášť v tom posledním roce. Jsem tam strávil docela dost času, asi tady úplně nechci rozebírat, jak to všechno dopadlo, ale... Čekal jsem, že tam nikdy nebudu a to, co jsem zažil, jsem fakt nečekal, takže můj hlas jde taky pro Ostravu. Já tam pošlu 2-0 pro Vysokou školu Báňskou a ještě jako bonus tady přihodím něco, co asi nikdo z vás nečeká a sám jsem nad tím přemýšlel během naší dlouhé pauzy před tímhletím grand finále. Casters predikce jsou vždycky hrozně funny. Nejvíc funny jsou ale, když se o něco vsadíš. Jako caster totiž se často můžeš dostat do svízelných situací. No a když už komentujeme vysokoškolskou ligu, tak jsem přemýšlel právě nad mým studiem na vysoké škole. A jedno studium teď budu ukončovat z osobních důvodů tady u nás na jihu v Českých Budějovicích. To taky asi úplně radši nebudu rozebírat, zkrátka dobře jsem prostě věnoval svůj čas Lize Legend a zachraňování Azerotu. Nicméně, získání titulu z vysoké školy a vystudování pro mě je poměrně důležité, takže se ještě úplně nevzdávám a přestože už jsem podle mnoha lidí celkem boomer, tak pokud tady Vysoká škola Báňská vyhraje tohle z toho finále, ať už 2-0 nebo 2-1, osobně na tuhle z tu vysokou školu pošlu svoji přihlášku. Tak jo, já teda nevím, co bych si měl sadit já, protože já jsem se hlásil na masárnu na informatiku, ale uteklo mě to 18 míst, takže unlucky. Ne, tak ale v pohodě, já jsem se hrozně bál, že řekneš něco, kámo, já jsem nedodělal základku, víš co, na co to je výška.
Já jsem myslel, že mě tady řekne, že si to budeme sázet o to, jestli se budu svlíkat na streamu, anebo jestli si třeba nechám obarvit vlasy na růžovo, když to prohraju, ale tohle je ještě jako v pohodě, takže OK. Dokud nebudu si muset barvit vlasy a nebo dělat nějaký podobný šílenosti, tak za mě úplně v pohodě sázka. A jo, zpátky ke hře, ono, ta hra, my jsme tady trošku odbočili, protože co k té hře dodat, je to velmi pomalá hra a dost možná se k těm týmům trošku dostává nervozita, trošku ty nervíky, protože je to ta finálová hra, je to první hra, týmy se tak zase trošku oklepávají, ani jeden tým nechce udělat tu velkou chybu. A už prostě, já ji sám vím, když třeba jsem jako hráč do nějakého důležitého zápasu, tak že i když se na to snažíš nemyslet, tak pořád se to tak tobě trošku dostává a víš prostě, hele, teď jsi v tom finále, teď se na to všichni koukají a teď všechno, všechny ty zápasy, co jsi předtím vyhrál, tak ne, že by byl úplně k ničemu, kdyby jsi teď prohrál, ale zkrátka by ti to mrzelo to víc, že jsi dostal do toho finále a teďka je ten poslední krok, který musíš udělat k tomu, aby získal to, proč tu ligu hrál, protože určitě tyhle týmy s tím, jak jsou dobrý, s tím, že se sem dostal, jako mě určitě měly ambice na výhru. Takže teď dost možná ty nervy a to uvědomění, že kolik tomu se investovat, tak kam daleko se dostali, tak je nutí hrát. Wow, pozor, tady ten Harper. Žádný šílený věc, jedna vejčka na botu. Nabíhá opravdu hodně rychle na nepřátelského Zixe, ale tady přichází Summoner Teleport a Ornn teďkon může zkusit posmurfit právě Harperka. Okamžitě volá na pomoc svého berana. Harperk ale krásně trefí ten stun a tady se mu málem podařilo dostat do bezpečí. Teďkon Dr. Divorce začíná zbytek tohohle teamfightu. Stand United už byla použitá a teď jsou všichni hráči červeného týmu absolutně out of position. Nakonec to bude právě Sena, která se snaží zachránit svého supporta. Tady používá svoji ulty a nikdo teď nemůže dostat žádné poškození. Bohužel ale Sena stojí opravdu hodně blízko a Dr. Divorce skáče dopředu, to už se ale do celé akce zapojuje Fiora. Nezapomeňte, že tady ten teamfight je ještě pořád 5v4 a mezi tím, co se tady jednotliví hráči nahání, tak po 23 minutách v tomhle tom zápase, kde to vypadalo opravdu vyrovnaně, tady najednou máme opravdu rychlý push na botlane a tenhle ten Ziggs dokáže zničit tu věž hrozně rychle. Ta už leží na zemi, ještě 3 sekundy, než se nám vrátí Viktor. Tady ten teamfight možná ještě bude pokračovat, nicméně spousta ultimátek už byla využitá. Nebo ne? Viktor ještě stále stojí a modrý tým ho nakonec neukořistí. Tady už stojí zpátky naživu Harperk a potom, co jsme se tady dali ten příjemný story time, potom, co jsme si tady udělali fajnový sázky, tak tady stačilo jedno odchycení Harperka na dolní straně mapy po tom, co zkusil trošku moc agresivně zahrát do nepřátelského midaře a celý ten trade nejenom, že je stál Inhibitor Tower, ale dost možná je bude stát ještě Drakea. Já jsem hrozně smutný, že tě nemůžu pustit ke slovu, ale hned po tom, co už jsem si chtěl oddychnout, tady začíná další fight o čtvrtýho elementál Drakea v pořadí. Tohle z toho bude pořádná jazda a přichází Baron číslo 2, Olaf 1v4, potankoval obrovský množství poškození, teďkon Fireborn flashuje dozadu, ale mezi tím Dr. Divorce čistí tu backline, double kill pro Kha'Zixe, double kill pro Samiru a vypadá to, že já už se na vysokou školu nikdy nepodívám. 5-0 a dobře, velice zajímavá hra a to, co je právě jako pomalá hra, už jsem tady říkal, že prostě týmy se bojí, týmy se jenom tak oklepávají, tak najednou prostě jakoby blesk udeřil z nebes a málem padl inhibitor pro Mendelu, pak šli pro Draka, acenuli nepřátelský tým, berou soul point a k tomu ještě přidají Barona Hashera. Najednou je ta hra úplně otevřená, ta hra tu hru prostě úplně odpálili Mendelu, potom co to bylo vyrovnaný celých těch 20 minut, tak tady tahle, těchhle pár akcí, co za sebou následovalo, tak úplně nahnulo tu hru na jednu stranu a je to právě na tu blue side, je to pro Mendelu, A-team z Brna, kteří berou Barona, berou tu soulu a jsou napřed, najednou 7000 goldů. Teďka přijde určitě nějaký velký item dokončený Turbo Camp Tank pro tě s ničím, takže ten může jednoduše engagenout za svýho Galia, naběhnout tam s tím Moonspeedem z toho tontu. A Gatsu už má svůj upgrade, je to konkrétně Forgefire Crest a dále tam padl upgrade na to Eye of Luden a pak ještě může upgradeovat Immortal Shield Bow pro svého Marksmana, což očekávám, že velice brzo udělá, jakmile se dostane poblíž k PQčku, tak mu upgrade ten Mortal Shield Bow. Já jsem tak podívám z zajímavosti, kolik to dává statů. No. Počvár Crest dává Physical Sage, tu 45 armor, 45 Magic Crest, OK.
Jo, ono ty upgrade mám pocit, že oni je nějak jako víc vyrovnali a každý dává zhruba 1000 goldů, takže to jsou vlastně 2000, 3000 goldů navíc. Mm-hmm. A máme z toho vlastně 10 000 gold lead, když to Orna přepočteme na ty goldy. No a za chvilinku začne 27. minuta tohohle duelu, ještě pořád tady můžete sledovat reprezentanty z Brna, jak využívají efektivně ten Baron buff k tomu, aby získali další nepřátelské věže. A tohle je docela solidní nálož od Viktora, tady už se dostáváme na ty 2-3 itemy, takže nemůžeme ještě úplně odepsat Vysokou školu báňskou tady v tomhletom prvním duelu, nicméně teďkon ten následující teamfight budou mít opravdu složitý a mě zajímá, kdo nakonec vyhraje. Největším problémem tady podle mě bude právě ta Samira, tohle AD, které by mělo dostat dost prostoru na to, aby mohlo způsobit poškození všem svým soupeřům, navíc už má postavený i ten double lifesteal build, takže zabít tohle carry bude opravdu náročné a tady už můžete v praxi vidět, jak ta kombinace se Zixem s Ornem vepředu a Baron buffem funguje. Jeden inhibitor už spadnul, druhý bude za chvilinku následovat a potom, co jsme tady měli 20 minut naprosto vyrovnaný a napínavý duel, jak si říkal, Mendilu A-team to zkrátka odpálili ve stylu a teďkon prolomili tu nepřátelskou bázi. Tady už stačí jenom trošku chytře zahrát tu macro game, poslat jednoho člověka na top lane a každou chvíli bychom měli vidět ten poslední push na Nexus Tavry. No hele, že by měl co udělat, protože posledních 10 minut se jim jenom rozpadá báze. Měli by co nejdřív začít bránit, tak prostě pustí Nexus bez boje, to určitě nechceš. A hele, to Mega Inferno Bomb, tak to je jeden kill a možná i druhej. Tenhle ten terorista právě spáchal atentát hned na několik lidí z nepřátelského týmu a bohužel CS Kimi, ani Harperk, ani nikdo jiný momentálně z Vysoké školy báňské z Ostravy nezabrání tomu, aby jejich reprezentanti prohráli ten úvodní duel ve finále a budou muset nastoupit do té další hry opravdu na maximum, pokud si ještě chtějí zabojovat a chtějí zvítězit, chtějí, abych se přihlásil na jejich vysokou školu, tak tam budou muset poslat nějaký reverse sweep, nicméně zbytek už je historie, jsem hrozně rád, že ta hra nakonec splnila aspoň ty moje očekávání, něco mi říká, že ty asi nejsi úplně spokojen s tím, jak právě vepřoví vekřoví zahráli tu svoji týmovou kompozici, kde měli Fioru, která zkrátka dobře nebyla úplně zas tak úspěšná na těch sidelinkách, jak jsme očekávali, pak tam přišla jedna drobná chybka na botlince, no a pak už se to s nima vezlo. No a fakt velká škoda pro VHB, protože Harperk se nechal jednou chytit na tom botu a z toho padl mal ten inhibitor, pak ten ace u Barona, já se vůbec nemyslím, že ta hra musela dopadnout takhle. To ani nebylo kvůli tomu, že by Mendelu byl nějak neskutečně napřed, že by museli přejet každý fight, ale zkrátka bych řekl, že VHB jakoby zaspali, jakoby čekali na to, co se stane a ono to i dává smysl, protože ta jejich kompozice, když se podíváš na ty šampiony, jak Fiora, to sedí na sideline, farmí, že jo, pušuje, bere věže, hledá na jedničky Viktor, ten se taky nenaflushuje zrovna do 5 lidí, nezabije všechny, ten bude vzadu hezky clearovat. To stejný Senna, to stejný Taryk, jenom ten Olaf je tam, dejme tomu, jako takový dobrý nástroj, aby poskytl most pro ty svoje late game skalující čampy a pomohl svému týmu v early game, což se mu zas tak úplně nepodařilo. Ale nebylo to úplná katastrofa, pořád tam skýrující Viktor, Senna, Waveclear by tam byl a i když Fiora se nedostala do pushujícího bodu, tak si nemyslím, že ta hra musela vypadat takhle, jak to říct, prostě zvadle. To je, mně přijde jako když prostě si koupíš nějakou kytičku a zapomeneš jí zalívat, tak to se stalo pro VŠB, oni jako na tom nebyli až tak špatně, ale pak prostě jakoby čekali a najednou jim spadla jedna věž. Najednou další a najednou vlastně dostali ace a najednou enemy byly v jejich bázi a co tam roztáčel za damage. Tata zasvíl Zixe s tím upgradeovým kloboukem, to bylo šílený. Takže za mě asi na VŠB zkrátka dá do toho gameplay trošku víc života, trošku se víc do oponenta pustit, protože když necháš Mendelu zkrátka ukousávat celou hru ten koláč tvé báze, tak Mendelu tu hru prostě vyhrajou, takže VŠB chci vidět asi trošku víc proaktivní peky a zkrátka nebát se to, trošku se o to opřít, protože já vím, že se o to opřít umí. Já si pamatuju ten výkon Harperka na Galiovi z té jedné dnešní hry a třeba takovýho Harperka bych chtěl vidět, toho, který ovlivňuje mapu, toho, který hraje s týmem a nenechají tu hru takhle zadarmo Mendelu, takže to je asi to, co já posílám do zprávu VŠB a docela bizarní, ale jednoznačná hra.
ze strany týmu Mendelu. Ti tedy se dostávají do vedení 1-0 v téhle BO3 sérii v grand finále samotné LVŠ. No, první duel tady tý best of 3 série máme za sebou. Myslím si, že už k tomuhle zápasu není co dodat. Shrnul jsi to opravdu nádherně a zkrátka dobře vepřový, vekřový. Trošku moc dlouho čekali s tím engagem, chtělo to trošku víc proaktivity a potom, jakmile mi nevyšel ten jeden play, tak se to rozsypalo jako domeček z karet. Oni samozřejmě neměli, kromě Viktora, až zas tolik wave clear možností a tam potom právě ten nátlak od Zixe byl znát asi úplně nejvíc. Každopádně my si dáme kratičkou pauzu za chvilinku, tady budeme zpátky s druhou hrou ve finále v pořadí. Mendelu A-Team momentálně na tom matchpointu, pokud se jim podaří znovu zvítězit, tak budou korunováni celkovými šampiony turnaje. No a jak se u nás říká, nejsem si jistý, jestli tohle z toho přísloví platí úplně všude, ale existují jenom dvě poslední místa. To poslední a to druhý. A to, kdo skončí na tom druhém posledním místě, se dozvíme už za chvilinku. Show me all the places I've never known. A world chase the night. Race all of these broken dreams in flight. And we'll fly. We'll fly.
Vítejte zpátky, dámy a pánové. Chystáme se na ten druhý finálový zápas mezi Vekřový a Mendelu A-team. Už je celkem pozdní večer, ale tenhle ten turnaj opravdu stojí za to, no a momentálně Mendelu A-team ve vedení 1-0, tady Brňáci z Mendelky proti reprezentantům z Ostravy a Vysoké školy Báňské. No, samozřejmě tady zpátky vítám i Morčeho. Jak jsi užil ten první finálový duel a co na to říkáš? Ještě pořád věříme těm v ty predikce 2-1 pro VŠB? No, ta první hra byla dost zajímavá. Já bych řekl, že VŠB určitě v sobě mají víc, než nám ukázali v té první hře. Zkrátka to beru jako takový hold krok vedle, ale věřím, že teďka VŠB udělají ten správný krok. A že ne, asi že nechci jako predikovat, že vyhrajou, ale myslím si, že to by měla být vyrovnanější hra. Tohle bylo zkrátka hodně necharakterističtí VŠB. My jsme o nich viděli určitě lepší výkony než tohle. Určitě pro mě můžu obojovat s Mendelu A-team. A můžeme vidět vyrovnanou hru, takže to je to hlavní, to, co chci od té další hry. Ale bojím se, že vzhledem k tomu, že tu první hru byly VŠB tak moc ztracení, takže možná tuhle hru to bude víc vyrovnaný, ale na základě té první hry já říkám teda 2-0 Mendelu a já už věřím, že to Mendelu doklepou a že se budou snažit podat podobně přesvědčivý výkon jako tu první hru. No. Já jsem už úplně beze slov, co se týče nějakých fillerů, protože si myslím, že jsme o jak našich reprezentantech, tak jejich schopnostech na vyvolávačově žlebů a toho, co nás nejspíš čeká, toho, co by se mělo zlepšit a zároveň samozřejmě to, co už se podle nás, no, co by se podle nás nemělo stát. Všechno tady to důležité už jsme řekli, já jenom osobně doufám, že znova neuvidíme Fireborna na 0-3 Fioře. V tomhletom zápase ale bude znova hráčena postava, na který mě hodně překvapil hned tu úvodní hru vlastně dnešního hracího dne proti Estuba Rising, myslím, že to byli, a tam právě proti Necro Martinovi, jak už jsem zmiňoval v předešlé hře, dokázal ukořistit First Blood 1v2 asi na levelu 4 za docela šílený situace a já už tehdy jsem říkal, že vlastně tenhle ten First Blood skončí 100% v highlight videu z tohohle turnaje, protože to stálo opravdu za to, no a Fireborn právě teď na tomhletom comfort picku bude muset minimálně jednou dovést reprezentanty z Vysoké školy Báňské aspoň jednou k vítězství, aby se dostali do té třetí hry, aby si ještě mohli zabojovat ve finále. Tady už jim jde opravdu o všechno. Tohle to může být ten poslední zápas dnešního večera, takže už je na čase to rozjet opravdu naplno, nic nepodcenit, nenechat se zbytečně odchytit, zahrát na 100% svého výkonu, pokud to ještě po tolika odehraných zápasech reprezentanti dokážou zvládnout. Tenhle ten formát není úplně nejjednodušší na odehrání, nicméně věřím tomu, že každý League of Legends hráč je zvyklý hrát aspoň 12 hodin denně. Myslím si, že jak já, tak ty známe takový ty nálady, kdy si řekneš prostě, hele, víš co, možná teďko nemá úplně cenu řešit můj reálný život a radši bych týden v kuse hrál rankedy, takže proč ne, budu teďko prostě od rána do večera spamovat jedno solo queue za sebou, abych si pořádně zatrénoval, abych se naučil nějaký nový fígle, abych si třeba potahal nějaký ty LPčka, dostal se nahoru v bracketu, no a myslím si, že ten dnešní herní den tomuhle stylu hraní je dost podobný. Přece jenom hrajeme už třetí best of 3 série, to znamená potenciálně až devátý zápas. Tohle je, pokud se nepletu, osmý zápas pro reprezentanty právě z Ostravy. Oni v tom bracketu, jestli se nepletu, měli všechny ty série právě rozhodnuty až tou třetí hrou. Nicméně ten draft je u konce. Vidíme tady obě dvě kompletní týmové kompozice, no a tentokrát podle mě právě VŠB zvolila podle mě o něco zajímavější pick než v té minulé hře, věřím tomu, že tam je i několik comfort picků, ale jejich soupeři tady znova mají to šílené Wombo Combo, Hecarim a Orianna, navíc tentokrát je tam i Set, takže tam to může opravdu velmi rychle explodovat, pokud zrovna Recite dostane tu možnost engagenout. Nicméně zbytek toho draftu už asi nechám zhodnotit tebe, přece jenom
Já dneska dělám play by play a ty si můžeš užívat colorcasting. No, já jsem pozitivně, dejme tomu, nebo líbí se mě ty změny, co provedli vaše buff, ty kompozice, protože po té minulé hře jsem říkal, že ale přidejte tam trošku nějaký okoření, prostě něco, s čím tu hru trošku otevřou, protože ta minulá hra byla strašně nudná, byla strašně neinspirující od nich a zkrátka se v ní téměř nic nestalo ze strany vaše buff, oni se nedostali vůbec ke slovu, oni jenom si farmili a najednou se jim rozbila báze, prohráli jeden velký fight a už ta hra jako by byla over a ani se nedostali do situací, kdyby mohli nějak ovlivnit ten průběh hry. Takže mně se líbí, že máme tady proaktivní picky, který můžou přesně tvořit tyhle situace. Bard, Miss Fortune, Akali, Sejuani, Shen. To je úplně jiný příběh oproti té minulé kompozici, takže se mně líbí, že vše bylo nejspíš docela přečetli, uvědomili se, že co asi bylo špatně. A že ten playstyle mu úplně neseděl, Harper, chtěl jsem, aby byl na nějakým piku, na kterým může řádit, Akali tam určitě patří, ještě zvlášť, když na ní bude použitá stejnou United, do Oriana je to docela solidní matchup. Na druhé straně máme to kombo Oriana společně se Karmem, silný teamfight, se setem Kai'Sa, docela překvapivá volba, protože Kai'Sa vidíme možná často jako úplně na Ezreala, i když v preseasonu je trošku populárnější, viděl jsem na ní často Kraken Slayer, a Kai'Sa vypadá taky relativně silně, ale pořád Miss Fortune by pro mě měla mít na lance trošku navrch. Každopádně řekl bych, že těžko říct, kdo asi nadraftil líp, že ty kompozice jsou, mají už obě silné stránky a asi by se musel zabíjet dost víc do detailů, ale tady asi hlavně půjde do exekuce a nevidím tady nějaký extra velký draft div. 100% tady s tebou můžu jenom souhlasit, podle mě obě ty týmové kompozice mají všechno, co by týmová kompozice měla mít k dispozici, ať už ty frontlinery, ať už carry, který mají naprosto devastující ultimátky, nebo právě postavy jako je Akali, jako je Hecarim, postavy, který ti prostě chtějí naletět na tu backlineu a pořádně to roztočit uprostřed nepřátelského týmu. Každopádně tady podle mě v tomhletom duelu nejdůležitější bude právě ta early game a pokud někdo tu early game vyhraje, tak bude hrozně důležité, aby si ten tým nenechal vzít ten lead, protože pokud jsme mohli vidět možná nějaký menší týmový nedostatky, ať už u jednoho nebo u druhého týmu v těch předchozích hrách, tak občas se nám hráči trošku zapomenou a potom, co udělají nějaký fakt hodně dobrý rozhodnutí, jim třeba nevyjde nějaký fight od raka, který by si úplně neměli vzít, nebo naopak, teď se bavím konkrétně o Vysoké škole Báňský z Ostravy, momentálně na Blue Side, v jejich zápasech Kange to zmiňoval hned v té jejich první best of trojce, když jsme to komentovali společně dneska odpoledne, tak tady ty hráči, přestože se často pouští do hodně odvážných fightů, tak se pouští do odvážných fightů, které by možná buď to neměli fightit, anebo by je měli fightit o něco dřív. Přece jenom pokud dostaneš nějaký gold lead, je potřeba ho využít, je potřeba dostat ty klíčové objektivy na tvojí stranu a tohle je něco, co se možná reprezentantům z VŠB zas až tak úplně nedařilo. A uvidíme, jestli zrovna v tomhletom zápase, kde podle mě, aspoň co se early game týče, by měli mít prostor na to získat killy prakticky na všech linkách, ať už solo, nebo za asistence junglera, tak přestože to nebude úplně jednoduché, tahle ta týmová kompozice, která disponuje právě Miss Fortune, by mohla moc dobře fungovat proti tomu, co hraje enemy team. Na to ale, kdo vyhraje, si budeme muset ještě chvíli počkat, protože tady máme nějakou další malou pauzičku. A někdo z hráčů má evidentně nějaké problémy, možná někdo z Ostravy hledá Brno na mapě, nebo naopak. To už ale necháme na nich. Predikce máme za sebou. U mě ještě pořád platí a myslím si, že teďkon by si to právě reprezentanti Vysoké školy Báňský zasloužili o to víc. Ta moje sázka samozřejmě ještě pořád platí, pokud tady VŠB zvládne ten reverse sweep, my se podíváme do té třetí hry a oni potom zvítězí ve finále 2-1. Osobně podám přihlášku na jejich vysokou školu. Na druhou stranu do Brna mě nikdo jít
nedonutí, takže zapomeňte na to, že v případě, že vyhraje Mendelu, tak půjdu k ním. Není to samozřejmě tak, jak už jsem zmiňoval během našeho prvního duelu, že bych měl něco proti Brnu. Nejsem Pražák, nicméně doma mi občas Pražáku řeknou a když se objevím v Praze, tak mi tam říkají náplavo. Jsem z toho taky trošku zmatenej. Přece jenom mladý klučina z jižních Čech, který objevuje tady ty pro mě velký města, ať už Brno, Ostrava nebo Praha, jsou ve skutečnosti oproti mojí malý vesnici velkoměsto, takže se tam vždycky rád podívám a já doufám, že se nám tady naši reprezentanti každou chvíli vrátí. Nerad bych šel na nějakou delší pauzu, přece jenom už je opravdu hodně pozdě a věřím tomu, že i naši hráči chtějí mít tohle z toho finále za sebou, ať už kvůli tomu, že si odnesou právě ten 10 000ový prize pool společně s tou trofejí, anebo kvůli tomu, aby už se mohli jít v klidu vyspat po tom, co zkrátka a dobře skončí jako druzí. Tohle je možná trošku hořká pilulka, kterou bohužel 100% někdo bude muset spolknout, ale to už prostě League of Legends patří a já nevím, jak se na to koukáš ty, ale já osobně si vlastně na těchto hráčích cením nejvíc právě tohohle aspektu a aspoň já osobně se vždycky snažím, ať už ve hře nebo mimo hru, tohle to brát jako takovou tu součást života. Samozřejmě nikdo nerad prohrává, nicméně někdo prohrát musí a jak se říká, sláva vítězům a čest poraženým, ať už tenhle ten zápas dopadne jakkoliv, tak bych chtěl určitě moc poděkovat všem týmům, kteří se zúčastnili dnešního turné LVŠ. Samozřejmě nezapomeneme potom i na kástery, náš produkční tým a všechny ostatní. To se ale může vyřešit, až budeme znát vítěze. Jsme zpátky na vyvolávačově žlebu. První minuta druhého finálového zápasu právě začíná a jak jste mě správně upozornili, během pauzy, kdy jsem polemizoval nad tím, jestli nakonec opravdu budu muset jít na vysokou školu do Ostravy, jsem zapomněl upravit skóre, takže Mendeley A-Team 1-0. Díky moc. Mějte se hezky. No, pro Ostravu to zatím nevypadá moc dobře, ale jak jsem říkal předtím, na základě toho draftu mám určitě větší naděje, než jako ta první hra, která vypadala fakt tragicky pro Ostravu. Co si budem? A ty picky by přesně podle mě měly ty picky, co si získali, tak by měly poskytnout to, co jim chybělo, takový ten prostě, jak říkám, nějaká akce v té hře, aby se dostali do situace, kde můžou tu hru ovlivnit, protože fakt tu minulou hru to vypadalo strašné umírání, prostě Ostrava se minulou hru jenom převelila a jenom se schovala jako pod svůj Nexus a ten jim tam Mendel a tým z Mena rozmlátil, takže já chci vidět pořádnou agresi. Harper, ten už se pouští o tradu, užívá svoje kvéčko, dvakrát strfený, přijde tam i ty dva auto taky moc pěkně a to je půlka životů od midlanera týmu Mendelu, tě zničím, takže ten by si měl dát bacha, aby to nezničil Hardperk, protože ten podle mě bude hodně přichutit po tom, co jsem od něho viděl za výkony dneska, zvlášť když dostal do rukou Akali, to je velice silný asasin. A bude to právě Hardperk společně s Firebornem, podle mě, kteří v tomhletom zápase můžou ovlivnit ten výsledek úplně nejvíc, přece jenom na botlince. Je tam docela vražedný 2v2 kombo na obou stranách, ale ten matchup Bart versus Thresh a jejich AD carry, Kai'Sa společně s Miss Fortune, by mohli celkem v klidu farmit, pokud tam nepřijde nějaký šílený hook nebo dobře trefený stun od Barda. Takže Kai'Sa bude chtít v klidu scalovat, nicméně tady právě ten matchup teď Fireborn hituje level 2 opravdu hodně pozdě, takže tady ten trade jde ve prospěch Gatsu a zpátky k těm sololinkám, pokud někdo může mít opravdu veliký dopad, jak jsme zmiňovali, Akali a Shen společně fungují opravdu velmi dobře, jakmile Fireborn získá Stand United, je to ten perfektní nástroj pro Harperka, aby se mohl pustit opravdu hodně daleko dopředu. Uvidíme, zda se jim to podaří nějak efektivně využít po 3 minutách v tomhletom druhém utkání, v našem grand finále dokonce dnešního dne. Zatím 0-0, prakticky žádný gold feed a oba jungleři si teď vyzvedli svůj druhý buff. Za chvilinku tady možná budeme mít čarvátku okolo dolního scuttlecraba, protože oba jungleři míří tímhle směrem. Otázka, která botlane tady napušuje dřív, stejně jako midlane, ten lane můžou hodně ovlivnit právě ten boje o to,
Krabíka, ze kterého je opravdu hodně goldů, k tomu ta získá navíc dobrý hook, padá na Fénixe, takže trošku poškození, ale follow-up tam není proknutý aftershock, byl to level 3 proti level 2, takže Tata se nechtěl úplně pouštět dopředu s levelou. Ale pozor, tohle je Miss Fortune, která je hrozně daleko vytažená a Hecarim už jde dopředu. První prolitá krev a nakonec ale krásný odflešování do toho Bard tunelu a holy moly, stylovej outplay, tak tohle je taky něco, co bychom mohli vidět v tom highlight videu. Já už jsem si myslel, že Miss Fortune 100% mrtvá, Hecarim tam přišel na perfektní pozici pro early game gank přímo za záda, nepřátelské botlinky, dokonce tam bylo trefené i to flay combo od Thrashe. Bohužel ale to nestačilo a tak si tu první proletou krev odnáší právě modrý tým a tady už vidíme odpověď právě CS Kimiho na pohyb nepřátelského junglera. 2v1 na topu, easy peasy, Gatsu ještě využije svůj shield, to ale nebude stačit, 2 killy ve vedení a teďkon Dr. Divorce vrací úder, 2v1 na botu a Miss Fortune už nemá k dispozici ani jeden summoner, tohle by mohlo být ještě hodně riskantní, ale nakonec si PQčko dostává ten tower hit. Zhruba 50, teď už 100 životů, potom level upu left a wow, pozor, tenhle ten trash, omg, oh můj bože. Tak, To naštve, ale podle mě nebude stačit ten poslední auto tak. Tak jo, on si počká. A letěl tam ten Voidseeker? To mohl na karpékvačku. Právě, já jsem chtěl říct, že ten support buď to bude muset zkusit vykástit hook, anebo se tam Miss Fortune schválně vrátí, aby ten kill nepředala právě Hecarimovi nebo Kai'Se. Myslím si, že tohle bylo to správné rozhodnutí. Nicméně, srovnáno na 2-2 a potom, co už ta early game vypadala velmi slibně, ve prospěch Vysoké školy báňské, tak nám tady, jak já s oblibou říkám, pokud se jedná o red team, Imperium vrací úder. Dr. Divorce teďkon 1-0 Hecarim. Gornagal bude chtít zvítězit i tady v té druhé hře a zajistit si vítězství ve finále. Každopádně spousta akce, zatímco ten první zápas, kde jsme čekali na tu první prolitou krev, jestli se nepletu, snad 15 minut, tady máme hned 4 killy, během 5 minut goldy jsou prakticky naprosto vyrovnané a tohle z toho finále určitě hledám synonymu pro anglický termín delivers, protože pokud nám někdo přináší opravdu zajímavou League of Legends akci, jsou to právě tyhle dva týmy, tady bude další pokus o to odletět do bezpečí pomocí Bard tunelu a vypadá to, že se jim to nakonec podaří. Thrash tam možná mohl jít trošku rychleji dopředu na ten hook, on tam docela dlouho čekal, nicméně tady ty tríčky se úplně jako jak se říká, jasně, Phoenix tady ten play takzvaně vytáhnul z klobouku, ale není to úplně nějaký kouzlo, který by se nenaučil o něco dřív. Jak znám lidi, co hrajou Barda, tady ty věcičky si zkrátka dobře musíš natrénovat, je vidět, že tady ty hráči vědí, jak ta postava funguje a využívají její ability na maximum. No, a co k tomu dodat? Hrozně moc otazníků, po tom, co jsem přemýšlel nad tím, že Vysoká škola báňská už může začít přemýšlet nad tím, jak se správně nasnowballovat, tak tam přichází to šílené vykempení právě na botlane a co myslíš? Bude ten nátlak právě od Hecarima na botu stačit, aby Thresh Skysou dokázali vyhrát tady tu 2v2? No, řekuji, že jdu to, že bude pořád štípat, vytvořil se tam aspoň co solidní výhoda na miliony pro PQčka, ale pořád nemá nějak extrémně lepší nákup, jdu to, že teďka má svůj Serenity Dirk, teletality, kterou disponuje, jdu to, že toho poškození jsou Ravenous Miss Fortune, jeden z důvodů, proč jsou teďka tak oblíbení, gank na midlane, to bude možná kill. No, Shockwave ale, která trefuje oba dva hráče a Oriana ještě chvíli přežila, krásně. Nakonec ale Harperk získá svůj první kill v tomhle tom zápase, nemusí k tomu využít ani tu Stand United od Fireborna, která je ještě pořád k dispozici, nicméně byl tam CS Kimi a momentálně je to právě Vysoká škola báňská, která podle mě v tomhletom druhém zápase o něco lépe zvládá přečíst ty situace na mapě, i když je to absolutní chaos, tak většinou to jsou právě oni, kteří dokáží najít tu lepší pozici. Na botu se to tam jednou trošičku zvrtlo, ale myslím si, že na to, pod jak velkým nátlakem se momentálně tady ta botlinka nachází a ten camp, ten stan, co si tam postavil Dr. Divorce, zvládají dodžovat celkem úspěšně, přestože tam ztratili ty dva killy, tak ta kombinace vlastně Hecarim plus Thresh, my jsme se o tady těch postavách, které máme my dva nahrané nejvíc, ať už je to Fiora nebo Thresh, tak momentálně pro mě je to Thresh a
jak sám dobře víš, na tady té postavě jsem odehrál opravdu spoustu rankedů, mimochodem přímo na tomhle skinu, tohle je můj nejoblíbenější skin ze všech. A co dodat, jakmile máš postavu, jako je Thresh na botlince, proti tobě jakýkoliv AP mage, nebo samozřejmě i klasický AD carry, a ty máš k dispozici junglera, který má dostatek damage, má tam ještě ten jeden CC efekt navíc, je to třeba něco jako Hecarim, není nic snažšího, než vlastně zkombinovat sílu tady těch dvou postav, a pokud někdo dokáže vytvořit opravdu pěkný příležitosti pro svého junglera, na to, jak vlastně zničit nějakou linku, je to právě Thresh, je to právě Hecarim, a ta kombinace, vůbec bych se nedivil, kdybych tady viděl jeden botlane gank za druhým, několik z nich proběhlo neúspěšně, ale ten, co vyšel, rozhodně stál za to. Tady ale Harper v 1v2 situaci, uvidíme, jestli se zapojí Fireborn, jeho Stand United ještě pořád ready, tady přichází ta Shockwave a tahle ta Stand United přišla opravdu pozdě, nakonec ale Harper ještě stále žije a double kill pro CS Kimi. Tady si troufnu říct, že dost možná ta Sejuani zachránila Harperka o něco dřív, než právě Shen. Nakonec ale celou tu situaci zvládli a přesně to, co jsme predikovali během picků, tady to combo solo lanerů, Shen a Akali, funguje opravdu perfektně. Krásná práce. Kimi nalezá gang za gangem a snad pokaže, je to úspěšný, vždycky z toho něco vytěží pro svůj tým, ať už na top lane. Na medu, Harper začíná snowballit, tady trefná Death Sentence, 2-2, dutoč dostal hodně poškození. No ale krásně ještě využitá ultimátka od Barda, uvidíme, jestli tohle z toho něco zachrání a perfektní odflashování a dobrý bullet time, tady už ale Miss Fortune nemá žádný životy a bude to právě Tata, který si za pomocí tady té defboxy vyzvedne svůj druhý kill v tomhle tom zápase, je úplně evidentní, kdo tady na té botlince pro red team. Je to carry, Kai'Sa na dvou asistech, zatímco Thresh 2-1-0 a hrozně sympatický play, přestože to občas úplně nevyjde, tak jenom vidět tady tu vlastně kombinaci spellů a těch playů, o kterou se pokouší naši hráči, je fakt sympatická, mně se to hrozně líbí, tady už přichází Bard, za zády má ale jednoho naštvaného koňka, Harper skáče na nepřátelskou Orianu, u svého blue buffu najednou je z toho 2v2 fight mezi Hecarimem, Bardem a Setem, ten nakonec vyhrává blue side a Harperkovi se podařilo ukořistit další zářez, tohle to už je Oriana, která má 0-3-0 a tenhle ten set nakonec nejspíš už nic neudělá, kromě toho, že si vyzvedne aspoň jeden return kill a momentálně po 11 minutách Vysoká škola Báňská skoro 3000 goldů ve vedení, 8-4 na skóre, velmi pěkný roam, musíme pochválit Fénixe za to, jak performuje na tomhle tom Bardovi, za mě osobně je fakt hodně vidět, že je to jeho komfortní pick a tuhle tu postavu nehraje poprvé. Na druhou stranu ještě pořád není všem dnům konec a Redside má k dispozici to šílený bombo combo. Uvidíme, zda teďkon VŠB nějakým způsobem napraví ty svoje chybičky a zvládne ten lead využít trošku víc. Harper se nám tady trošku ztratil. Jejda. A tenhle shutdown je přesně to, co asi úplně nechceš vidět, když seš Harperkův spoluhráč po tom, co měl 2-0 a enemy Orie 0-3, trošku zbytečně v tom riveru, tady už vidíme další šílený play, my tady máme jednu akci za druhou, tady ten zápas na rozdíl od toho prvního je opravdu velmi akční a tady už se chystá Dr. Divorce vyzvednout nějaký goldy pro svoje AD carry, to je další shutdown a goldy už jsou naprosto vyrovnané. Flash Death Sentence, která tunílek úplně nevyšla a krásný tunel bezpečí. Fénix zase na pohodičku, tata z Flasher Sentence nenašla úplně svůj cíl. No jsou dva shutdowny a to už není málo goldů, dokonce když se podíváme ten scoreboard, tak máme srovnáno na goldy. Takže co vypadalo jako early game, kterou naprosto ničí VŠB, tak to je najednou vyrovnaná hra. Jeden ten shutdown vzal Dr. Divorce, druhý vzal pro sebe PQčko, což jsou, řekl bych, dvě hlavní karíčka, na kterých chceš najít těch itemů. Samozřejmě na té Oriáně se hodí, ale řekl bych, že s ním budeš spokojený. To je dokončená Triforce, dokončený Kraken Slayer. Velice důležitý iteme pro dvojici z týmu Mendelu, takže opět srovnáváme. Ale nudno podotknout, že VŠB tuhle hru hrou jak vymění. Úplně jiná hra a kdybychom vypnuli vypnuli ty name tagy, ty jména v té minulé hře i v téhle, tak bych si nikdy netypl, že ten tým, co teďka, nebo VŠB, že to je ten stejný tým, který tu minulou hru celou dobu v podstatě nic nedělal, jenom se převelil, umřel a prohrál.
tak VŠB hrajou teďka o poznání líp, typek jim opravdu svědčí, ať už ten Shen, ta Akali, a mě Kimena Sejuani, jenom jsem musí dát bracha na takovýhle chybičky, tady možná pouzený ještě Fireborn, hodně vyrovnaná jedna V1. No a nakonec se oba top laneři ještě na chvilinku rozloučí, než tam dojde k nějakému tomu all-inu, uvidíme, jestli Fireborn využije svůj Stand United další Elemental Drake, pořadí číslova pod nátlakem a Shockwave, trefená na Harperka, tady ale netrefená Death Sentence a krásná ultimátka od Barda, tady přichází ten engage. Harperk začíná čistit, jeden target za druhým, přichází tam krásný bullet time a teď se PQčko nachází v dost svízelné situaci. Hned proti třem lidem, Bard trefil svůj stun a tohle to znamená jediné. VŠB, přesně tak jak si říkal, vypadají jako vyměněný tým po té první hře, kde prostě zkrátka dobře to nešlo v jejich prospěch, oni měli celkem pasivní botlane combo, late game scaling na jejich straně a nezvládli to zahrát, tak tady s touhletou týmovou kompozicí se jim daří mnohem víc a získávají prvního Elemental Drakea pro svůj tým. Já radil sledovat Fenixe na Bardovi, protože to, co předvádí, ať už ty kreativní Magical Journeys na botlane, Harperk, OK. No, Harperk hodně sobecký Orixent na midlane, chtěl tu věž, tam už ani nebyly playty a on měl tak třeba 0 životů, nevím, co se Harperk myslel, že se stane, každopádně dobrý teleport. O, to mi daře týmu Mendelu a teďka možná padnou další odchyty, protože tam jdou celkem 4 hráče do botside, bude dobrá Magical Journey. Wow, what the hell was that, tady ale přichází Thresh'ovo Flay a uvidíme, jestli tam bude ještě ten follow-up, nakonec je to Bard, který se obětoval, aby mohl ještě zkusit PQčko za asistence doktora Divorce a jeho supporta ukořistit ten druhý kill, nakonec ale Fenix obětoval správně a Miss Fortune přežila, tohle to hrozně cením jako původní support main. Po dobu několika let je vždycky hrozně hezký vidět, když se support takhle obětuje pro svoje AD carry, ať už je to worth it nebo ne. Je tam vidět ten teamplay a na to už spadla ta první věž v tomhle tom duelu. Další trefená Shockwave, tohle je ale 1v2, bohužel Sejuani netrefí tady ten Glacier, ne to není Glacier Fissure je Braumova auto, tohle, že jo? Jo, tohle Glacial Prison. Tohle Glacial Prison? OK. Jo. No, ať už se tahle ultimátka jmenuje v jejím originálním znění jakkoliv, ta důležitá informace je ta, že jí CSky mi zkrátka dobře netrefil, takže tam nemohl přijít ten follow-up. Celá situace na Riftu se nám teďkon, aspoň doufám, na chvilinku uklidní, protože by si hráči teď měli uvědomit, že se nachází vlastně na, řekněme, přelomu té mid-game, situace, kdy spousta hráčů začne roamovat po mapě a začneme tady vidět ty točky okolo dalších zajímavých objektivů, jako je právě Shelly, Rift Herald, který teďkon začíná set z červeného týmu Mendelu A-team a jejich soupeři teďkon v dost příjemné pozici, přestože najednou už nemají naprosto žádný gold lead, myslím si, že tam ještě pořád je dost možností, jak vyhrát ty teamfighty, ale teď tady budeme mít to něco klidnější fáze na midu, no a nevím, jak se na to koukáš ty, ale podle mě Harperk si už teď musí dávat pozor na ty odchyty. Tohle to podle mě měl být play od midlanera na Akali, který bude naprosto clean, aby tady tu hru mohli bezpečně ukončit. On tam v jednu chvíli, jestli se nepletu, měl 2-0-3 lead a potom jsme ho viděli se hned dvakrát za sebou trošku ztratit po tom, co vlastně jeho tým vždycky ukořistil nějakou důležitou výhodu a to je něco, co hrozně zamrzí. Je potřeba, aby Harperk začal koukat na minimapu. Je to sice opravdu mocný ninja, ale má proti sobě těžké soupeře. No, tohle možná Fenix přehnal za tenhle, za tohle vytažení pro Cosmic Binding, dostane za půlku životu. Na základě dobré Death Sentence a velká škoda pro VŠB, protože oni chválíme opravdu hodně pro jejich gameplay, ale vždycky, pokud přišel dobrý play, tak přišla nějaká chybka, pokusil odchyt. Kimi, Glacial Prison, ten je trefený na tatu, možná přijde Cosmic Binding a tady Hekarim. Ale tohle z toho je ten target, který Thresh hledal. Bard, který už nedokáže nikomu pomoci, znamená jedinou věc, naprostá tragédie pro všechny ostravské fanoušky, jejich vysokoškolský
já to nevyslovím, už je moc pozdě na mě, to je jedno. Každopádně hráči z Vysoké školy báňské teďkon ztratili hned tři lidi na té středové lince a potom, co měli opravdu hodně sympatickou early game a my jsme se bavili o tom, že je prostě hrozně důležitý, aby to kluci nepustili, aby kluci nějakým způsobem trošku líp využili ty výhody, co mají na vyvolávačově žlebu, tak se jim to zase pomalinku rozpadá jako domeček z karet. V té úvodní hře tam jsme čekali zhruba 23 minut a pak to najednou celý explodovalo. Tady máme jednu akci za druhou, ale je to nakonec právě Mendelu A-team, který po 19 minutách v tomhletom druhém zápase se opravdu ujímá toho vedení. Tohle z toho už jsou otěže naprosto v rukou těch pěti hráčů. 5000 gold lead skoro a tohle z toho bombo combo 5-1-3 Kai'Sa a její dva itemy momentálně ready na to roztočit pořádnou show v dalším teamfightu. A taková škoda, podle mě VŠB musí být strašně smutní z toho, jak v podstatě odevzdali tu výhodu, protože ta výhoda, co se oni vytvořili v té early game, Kemi, on měl snad Rampage, Harperek na tom byl dobře, botlinka, i na top lane Fireborn zvládal dobře trade. Tak pak si všechno tu výhodu zahodili strašně jednoduše, strašně hloupýma chybama. Zůstali někde, zapomněli se, nechali se odchytit, jdeme do dalšího fightu, to je hook na Kemiho. Shockwave, která trefila jenom supporta, uvidíme, jestli Bullet Time bude tou výherní ultenou. Tady ale přichází Dr. Divorce a stíluje toho třetího Elemental Drakea. Nakonec za pomoci Thrashovo lanterny ještě odletí do bezpečí a tohle je další katastrofální teamfight pro reprezentanty z Ostravy. Tady už ani Fireborn, ani Harperk z toho nic neudělá. Quadra kill pro tuhle tu Kai'Su a PQčko si chce vyzvednout ten pentakill. Uvidíme, jestli jim ho nakonec nechají, ale je to právě Gornagal, tenhle ten člověk právě naintil svoje AD, kdy tohle to měl být pentakill ve finále vysokoškolské ligy. Vypadá to, že tě s ničím nakonec nezvládnul mentálně tady tu boom boom situaci a nechal se zabít od blue buffu. Za chvilinku se nám ale respavne a nevím, mně upřímně se tohle stalo, jestli se nepletu, jenom jednou za celou moji herní kariéru a jak bych to řekl, no? Spousta lidí jako tvrdí, že videohry a známe to, takový ty hlavně boomeři a lidi, co tomu moc nerozumí, tvrdí, že tě hry jako je třeba GTAčko dělají agresivním a že potom seš jako odpojený od reality. Godny. Já osobně teda úplně jako nešílim z her, jako je GTA, ale pokud by mi někdo ukradl pentakill ve finále turnaje, tak bych možná skončil někde na psychiatrii. Každopádně tady už můžete vidět PQčko, AD carry na dvou itemech, které naprosto turbosmurfí teďkon prakticky celý tým, ale Oriana se nechává odchytit, uvidíme, jestli tě s ničím to zvládne. Shockwave na tři lidi, ale nakonec je tady i Fireborn a tohle by mohlo být PQčko v problémech. Harperk našel ten target, který hledal, tady přichází shutdown a vypadá to, že Ostraváci se nám ještě nevzdávají bez boje. Tohle už jsou dva členové červeného týmu, kteří leží na zemi, zbytek toho teamfightu ještě stále probíhá s CSkymi. Padá na zem a teď už je to 2v3. Tady nakonec možná ještě zvítězí právě Mendelu A-team, protože Hecarim ještě stále má svůj ultimátku a tohle je naprostá šílenost. Potom co Harperk našel to nepřátelské AD carry, které si málem dalo pentakill a já už jsem si myslel, že je absolutní konec, tak zase a znova, stejně jako v té první best of trojce, Ostraváci nechtějí hodit tu flintu do žita, nechtějí se vzdát, chtějí zabojovat v tom finále, dostat se do té třetí hry, ještě tam zvládli vrátit ten úder, to ale nic nemění na tom, že ten teamfight víceméně prohráli a červený tým teď bude mít o něco lepší pozici na mapě. Už to vypadalo, že se nám tady začíná vařit, začíná nám vznikat nějaký comeback pro VŠB, ale okamžitě přijal Gorny. A nejenom stýlnutá penta, ale vyhraný teamfight díky právě zkušenému Junglerovi, týmu Mandalu, okamžitě kol na Barona, po získání kraba přechází tam nějaký pengy. Kemi má Redesuj Smite, ale ten Baron padá hodně rychle kvůli Kai'Se Oriáně. Padá hodně rychle, ale už tam přichází ten teleport a Akali hledá svůj target. Miss Fortune má k dispozici svůj bullet time. Baron našel, už byl ukořistěn červeným týmem. Tady ale přichází ten engage a perfektní bullet time. Shutdown pro tohle AD, který z Ostravy. A máme tady series, ladies and gentlemen, PQčko teďkon musí
okamžitě do bezpečí a to se mu nakonec nedaří. Nakonec ještě odnese ten jeden kill, ale přichází tam spousta shutdownů a perfektní bullet time, který odchytil své nepřátele okolo toho Baron Pitu. Mendele... Oh, já už nemůžu křičet, už je na mě moc pozdě, jsem hodně unavený, ale červený tým získává Barona Nashora a můžou si zahrát ten Baron Nashor powerplay, protože tam minimálně jeden člověk přežil tady s tím Baron buffem, zatímco reprezentanti z Vysoké školy báňské zas a znovu, budu to říkat pořád dokola, nikdo z nich se nevzdává, jakmile je šance bojovat, tak si pro ní zkrátka a dobře dojdou. A tady už se dostáváme právě do těch šílených playů, který jsem zmiňoval. Tohle to byl teamfight, který podle mě už potom, co červený tým ukořistil toho Barona, by teoreticky neměli vyhrát proti takhle přefíděným postavám, jako je 10-3 Kaisa, ale oni to vždycky z nějakého důvodu zvládnou uhrát a tady ta hra ještě ani zdaleka není u konce. Pořád jsou tam způsoby, jak tu Kaisu zabít, když PQčko je neskutečně silný, co se týče poškození. Runan z Hurricane, Kraken Slayer a do toho Rageblade. Pokud nevíte, tak ta nová verze Ragebladeu v preseasonu zatím všechen váš crit překonvertuje na on-hit poškození a dále už nemůžete kritovat. Takže hromada on-hit poškození proti tomu Shenovi, proti toho Sejuana, to se určitě bude hodit pro PQčka. Je s tím attack speedem, co bude mít s tím Runan Hurricanem, který samozřejmě bude aplikovat ten on-hit efekt z toho Rageblade na ty sekundární cíle těch právě střel, co posílá ten Runan z Hurricane. Drak se nám spawnuje, to je mohl být Infernal Soul Point. No a tady bude muset VŠB hodně rychle engageovat, protože set celou dobu split pushuje na té horní straně mapy. Tady už je ten další Infernal Drake pod palbou a teď konci je s Kimi. Se pouští opravdu hodně daleko, ale nachází to nepřátelské AD, který uvidíme, jestli tam přijde nějaká Shockwave. Set už se nám za chvilinku zapojí do tohohle teamfightu a tady přichází naprosto šílená skrumáž. Shockwave na dva lidi, ultimátky letí doleva doprava. Kde je ten bullet time od Miss Fortune, kde je ta damage? Nakonec je to ale červený tým, který vítězí a získává jeden kill za druhým. Tohle to nejspíš bude i čistý ace, protože Fireborn je tím posledním přeživším, nakonec se mu podaří dostat do bezpečí. Tady ale velice sympatický teamfight, obrovský chaos a nakonec je to právě Mendelu A-team, kteří vyhrávají tady ten teamfight, připisují si dalšího Infernal Drakea a za necelých 6 minut nejspíš uvidíme, pokud se tam teda dostaneme, další teamfight o Infernal Drakea, který může znamenat právě Infernal Soulu. No... PQčko sice umřel, VŠB se podařilo zabít tu neskutečně silnou a nebezpečnou Kaisu, ale co všechno je to stálo, oni použili snad všechno na to, aby zabili tu Kaisu, Harber se do ní pustil, to stejný Kimi, Markles má pocit, že ji umlátil Fireborn, Dutoji se nedostal úplně na pozici, kde by mohl použít svůj bullet time, což je velká škoda pro něj, protože teď má aspoň dva itemy za svou Miss Fortune, takže ta se mu bude docela štípat, kolektor. Je velice silný item, co se týče těch AD letalete itemů, takže mě sympatická build path a Dude Oji podle mě, co se týče power spikeů, tak má teď jeden ze svých posledních, ale pak ten Miss Fortune zkrátka bude slábnout, ne že by ten bullet time pak jakoby přestal štípat, ale dokud nenačnou přicházet nějaký armor itemy pro Gatsu a pro Doktora Diverse neboli Gorneo. A to stejný, tata bude sbírat nějaký armor, skrz svoje pasivku. Oh, tohle to je perfektní odchycení přímo do bullet timeu. Wow. That's what I'm talking about. Miss Fortune si vyzvedává další kill a zas a znovu se vrhají reprezentanti Ostravy do boje. Tohle je přesně to, co chceme vidět. Tady ale přichází celkem nebezpečná Shockwave. Fénix na minimální počtu životů a Hekarim, který stojí přímo za zády. Tohle by se mohlo velice rychle zvrtnout a byl by z toho 4v4 teamfight, pokud by to byl právě Dr. Divorce, který by přejel nepřátelského supporta, teď už ho ale spatřil jejich midlaner Harperk a zahání tohle junglera. Vypadá to ale, že žádný další veliký lead z tohohle jednoho killu na nepřátelské AD, který VŠB nezíská, a tak se nám zase ta celá situace uklidní. Co si budeme nalhávat, ta největší exploze s největší pravděpodobností přijde právě okolo toho dalšího Elemental Drakea a na toho si budeme muset ještě zhruba 2 minutky počkat. Bohužel, pro VŠB tam nebyl žádný objektiv, takže jediný co udělali, že pušovali vlny, vzali možná nějaký kempy, nebo by ještě něco dali na midlane, protože tě zničím a Gazu se docela vytáhli na to midu, možná se trošku koledovali o to, aby se do nich pustil Fireborn, který už hledal nějakou pozici na Tone Flash, který může použít.
a tím zaskočit svoje oponenty nepřipravený. Gatsu se tady dá pár sedů lehu, ještě dá Ečko, no, ještě jako Firebornovi. Tohle by mohlo být docela dost nebezpečný, tady už ale čeká zbytek modrého týmu a tak se Gatsu nepustí do žádné šílenosti. Dokonce tady bude další Baron Nashor respawnutý o něco dříve než právě ten třetí Infernal Drake v pořadí, který by znamenal Infernal Soulu právě pro Mendelu A-Team. A přestože je tady 6000 gold lead na straně červeného týmu, je to právě to senzační kombo a ta spolupráce, týmové kompozice modrého týmu, která to dělá jako hrozně easy prostě. Je mně úplně jedno, že vedeš o 6000 goldů a dali jste si málem pentu jako na vaše AD carry. Já tam prostě pošlu Tempered Fate od Barda a všechny vás zastavím. Tady ale Fénix už žádnou Tempered Fate nepošle. Přichází tady ale velmi dobrý bullet time. Tohle je hrozně velký množství poškození. Fireborn teďkon může posmurfit Tauntem hned 3 lidi najednou a holy moly, co je tohle za poškození? Miss Fortune odstřeluje jeden target za druhým a nakonec je to Fireborn, který se flashuje po použití Stand United na nepřátelské AD carry. Tohle je PQčko, které už nikomu nepomůže a teďkon je to je Skimmy, který zoní další nepřátelské hrdiny a tohle je nakonec úplně čistý trade Fénixe za dva další killy. Tohle vypadalo naprosto tragicky pro modrý tým, ale nakonec se jim ve 4v5 pozici podařilo díky superovýmu bullet timeu a obrovskému množství poškození Miss Fortune celý ten team fight otočit. Neskutečná mela, celá hra je tam a zpátky úplný roller coaster, se prostě lítá nahoru a dolů. Teďka ten roller coaster aspoň pro VŠB vyjel nahoru, protože ten fight byl krásný. Pozbírali hromadu killů a dokonce i Dude OG se dostal ke slovu. Byl to hodně PQčko, o kterém jsme mluvili, to je ta feedlá Kaiza má ty tři itemy, ale Dude OG přiletala ty itemy, je na tom teďka velmi dobře. A PQčko v těch fightech pro ně je velký problém se vypořádat s tou Akali a s tím Shenem. Harperek se na něho zkrátka pověsí a to protektu tam není dost a nebo nepoužívají Mendel úplně nejlíp svoje spely na to, aby ochránili svého marksmana. Protože kolikrát PQčko zkrátka dostane od Harperka Nahle, počuni, máme tady toho draka, Soula potenciálně. Se nám znovu roztáčí, uvidíme, kdo nakonec vyhraje tady v tom cirkusu a Infernal Soula pod palbou Hekarim začíná vytahovat toho Drakea z pitu. Uvidíme, jak se s tímhletím teamfightem nakonec zvládnou vypořádat. Přece jenom tady bude znovu nejspíš k dispozici ten šílený bullet time a Fireborn tam zkouší najít nějaký flank na ty nepřátelské Hekary. Tohle z toho bude šílený smite fight a CS Kimi teďkon dostává ultimátku od nepřátelského seta, tady přichází ten engage a co se tady děje? Miss Fortune osamocená 1v2 využívá své stopvočky, ty by ji už ale neměli zachránit, tohle je zkrátka dobře pekelná situace a teďkon PQčko krásně dodžuje nepřátelského asasina a Harperk navíc schytal celou shockwave, celý ten teamfight ale ještě nekončí. Firebornovi se aspoň podařilo zabít nepřátelské carry a potom, co už to vypadalo na čistý cleanup ze strany Mendelu A-Team, tak tady máme ještě situaci, kdy dva hráči modrého týmu jsou stále naživu, tohle je ale skvělé využití teleportu, Harperk i Kimi teď musí reagovat na to, co se děje, ale vypadá to, že možná Kimi ještě zkusí stýlnout toho Drakea, jsem velmi zvědav, jestli se mu to nepodaří, a tam chybělo opravdu kousek, on tam nestihnul doběhnout. No. A já už asi můžu přestat křičet, moje hlasivky si můžou odpočinout, myslím si, že po těch 8 zápasech už toho měli dost. Každopádně tady ten teamfight stál opravdu za to, zase absolutní chaos, tentokrát je to ale právě červený tým, kterému se podařilo zvítězit ty klíčové postavy, jejich carry, PQčko i tě s něčím, přestože nakonec umřeli, přežili opravdu strašně dlouho, tam Harper zkrátka dobře nenašel na svojí Akali ten cíl, který potřeboval včas one-shotnout a skvělá spolupráce právě Gatsua s Gornagalem. Tenhle ten set a Hekarim perfektně využili svého komba k tomu, aby odstranili Miss Fortune z toho teamfightu. To, co tam chybilo v tom teamfightu, byla právě ta Miss Fortune a její bullet time. Věřím tomu, že kdyby fokusovali jakýkoliv jiný target, tak to zkrátka budou mít reprezentanti VŠB hodně easy okolo toho Drake pitu. Nakonec jim to ale nevyšlo a teď už se můžeme podívat na naprosto šíleně nabafovaný tým Mendelu. Tohle je už zkrátka dobře naprosto šílená situace. Já jsem fakt hrozně rád, že jsem se vsadil o to studium na Vysoké škole báňské, protože jestli tohle bude reverse sweep,
tak si to rozhodně zaslouží. Každopádně Phoenix znova dostává odchyceno. 1-10 Bart, přestože jeho ultimátky opravdu stojí za to a podává fakt nádherný výkon. Tak se nám trošku ztrácí na té mapě. Tohle to bude teďkon modrý tým. Nejspíš stát Barona. Uvidíme, jestli zkusí kontestit 4v5. No, Phoenix byl kolikrát strujcem toho dobrýho teamfightu. Skrz Temper Fate tady čekají Mendelu na buši, na nějakou trapku. Kimi musí dát klaško do bezpečí, ale pokud nozáš Realia 10 točí se. CS Kimi už nemá kam odejít a uvidíme, kam přijde ta bullet time. Tady ta Sejuani ale žije hrozně dlouhá shockwave. Trefuje jenom Harperka, tohle je ale obrovský shield na Gatsuovi a tady přichází to vyčištění od PQčka, tohle by dost možná mohl být i konec tohohle zápasu, přece jenom je tady celá vlna minionů a proti něm stojí jenom Bart. Na topu navíc není ani jedna věž, takže teď už se můžeme společně koukat na 4v1 situaci, dalších 40 vteřin. Bart má k dispozici svoji ulty, takže svoje soupeře ještě chvíli zdrží. Teď už ale Dr. Divorce zkouší odstranit tohohle otravného supporta z vyvolávačova žlebu a to se mu nakonec daří. PQčko si vyzvedne 16. kill v tomhle zápase. Druhé kolo našeho finále a tohle už bude 100% GG, tady ty hráči mají ještě 20 sekund. Nakonec to reprezentanti z Brna zvládli a po naprosto šíleném herním dni tady konečně máme vítěze, takže gratulujeme. Mendelu A-Team vítězí v naší LVŠ a odnáší si nejenom ten prize pool, ale k tomu i ten opravdu hezký pohár. Nic jiného nezbývá, než jenom pogratulovat Mendelu, A-Team k tomu prvnímu místu, krásná hra a ve finále ukázali, že ani to nebudou táhnout do tří her, že zkrátka porazí svoje oponenty 2-0 a to bylo v dost přesvědčivém způsobu. Tato hra měla sice chvilky na mále, už to vypadalo někdy, že jim docela teče do bot, ale nakonec v té rozhodující momenty zahrála Mendelu zkrátka lépe. Hlavně u toho Infernal Drakea získali tu soulu, dobrý teleport od Gatsu a s toho Infernal soulu bylo už hodně těžký nějak prohrát fight. Kaiza pořád sílila a sílala a i když PQčko některý ty fighty umřel brzo, tak pak měli plno dalších fightů, který jsi ukázal Gornagal neboli Dr. Divorce. V teamfightech vždycky našel výborný flank a dostal se do backline, nabral tam Duto Geo a chudák Miss Fortune. Co chceš dělat za Miss Fortune, když ti prostě přijede hlavu kuň za dupetě do země? To není Marksman, který je uspůsobený na to, aby se pořádal s takovouhle backline hrozbou. Takže v tomhle to Duto Geo nemám úplně lehký, ale sympatická hra, minimálně dost lepší a určitě zábavnější na sledování než ta první. Ale bohužel to nestačilo, my víme, který tým byl dneska lepší a je to právě tým Mendelu. Je to tak, krásně si ten finálový duel shrnul a nám nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Za mě samozřejmě taky posílám obrovské díky právě našim hráčům a reprezentantům jednotlivých vysokých škol. Dneska to opravdu stálo za to a ty zápasy jsem si náramně užil. Rád bych připomněl všem divákům, že zítra pokračuje Winter Liga tady na Hitpointu. Nezapomeňte samozřejmě sledovat i projekty na eSport Lize, protože různých League of Legends turnajů, ale i ostatních akcí je tam poslední dobou opravdu hodně. My se rozloučíme i jako naše casterské duo pro finále. Se mnou samozřejmě nikdo jiný než Tomáš Morče Anděl. Moje jméno je Radoslav Broxigar Hájek. Moc děkujeme za sledování a budeme se těšit, až se uslyšíme zase příště. Taky, díky moc, mějte se krásně, vím v chatu, někdo píše BO5, to nebyla, byla to na BO3, takže bylo to dost rychlý a vy samozřejmě nezapomínejte sledovat eSport Ligu, jak na jejich webu, tak i na jejich sociálních sítích, protože v únoru vás čeká plno dalších turnajů, jak eSport Liga FedEM, která vlastně už skončila, ale pokud jste náhodou zaměstnanci nějaké firmy a chtěli byste se s kolegy zahrát o nějaký ceny Ligu Legend, případně jiné hry, to úplně nevím, jak to přesně bude na pocit, že jo, v CSku byla také Sportliga firem, takže i v CSGOčku, takže máte určitě možnost přihlásit se složitým stejně jako Sportliga středních škol, která bude také začínat v únoru, všechno info najdete na webu esportliga.cz, může se tam přihlásit, jsou tam formuláře, takže to si určitě všechno pročtěte, případně kdybyste měli nějaký dotaz, tak samozřejmě vždycky můžete napsat na Instagram nebo fanpage Sportligy, na který
link asi vykřičník eSport Liga, tam už to všechno dohledáte. A jenom ještě připomínám, že my s eSportem nekončíme na ten závěr týdne, protože v sobotu a v neděli, což je vlastně už dneska, protože nám byla půlnoc, takže to je jako i ten nezvyk, ale ano, dneska už je sobota, zítra je neděle a od 15 hodin oba dny nás čeká finále nebo playoff Hitpoint Venture, ne ještě úplně finále, to je až příští víkend. Každopádně plno super zápasů, začínáme zápasem Esuba proti Inside Games a pak budeme pokračovat zápasem Absolute Legends proti Viking Creek. Bude na co se koukat, první zápas komentuje s Kangem, druhý komentuje Snapy společně s Romanem, takže doufáme, že taky přijdete, že budete fandit svým oblíbencům. A co jinak dodat, Mastercard taky pořádá super soutěž pro všechny z vás, co by chtěli vyhrát, ať už je tam nějaký herní počítač, herní noťas, osobní předání novýho Xnapyho merče, k tomu zahrání si s Xnapem na streamu, zahrání si s Hitpoint crew na streamu a ještě mám pocit jedna nějaká věc, kterou jsem určitě opomněl, ale určitě koukněte, pokud vás některé ty ceny zaujaly a chcete soutěžit, je to jednoduchý, jenom dole na stránce vyplníte formulář, mastercard.hitpoint.cz a můžete vyhrát nějaký super ceny a hele, přiznajme si to, kdo nechce nějaký pořádně nabušený herní kompl nebo noťas, já bych určitě chtěl, ale já se neúčastním, takže to nechám vám tu šanci, abyste něco fajného vyhráli, takže určitě se koukněte na tu stránku, co jsem poslal do chatu, mastercard.hitpoint.cz a ode mě to asi taky bude všechno. Konec mýho sellout okýnka, ale chtěl jsem vám říct všechno info, abyste byli v obraze, abyste věděli, co se bude dít a to samozřejmě můžete vyhrát v té super soutěži od Mastercard, takže díky moc, přeju vám krásnou dobrou noc a děkujeme za to, že jste to s náma tady táhli tak dlouho a těšíme se na vás s Hitpoint Winter za nějakých těch 14 a půl hodinky. Zase zatím, čau.